Umění v životní praxi. Peripetie vztahu socialistického realismu a avantgardy. Pojem socialistický realismus vstoupil do širšího povědomí po prvním všesvazovém sjezdu sovětských spisovatelů v Moskvě v roce 1934, kde byl prohlášen za základní metodu sovětské literatury. Ve svých projevech jej zde představili Maxim Gorky a Andrej Aleksandrovič Ždalov. Příspěvek tajemníka UVVKSB Ždanova, koncipovaný jako odpověď na otázku, jaká podoba literatury dokáže nejlépe splnit Stalinův požadavek, aby spisovatelé působili co by inženýři lidských duší, shrnuje téměř všechny klíčové charakteristiky metody socialistického realismu. Třídnost, tendenčnost, revoluční romantismus, ideovost, pravdivé zobrazení skutečnosti v jejím revolučním vývoji, budoucí kánon pak přidává kategorii lidovosti. Normativní vymezení pojmu socialistického realismu bylo tedy v základních obrysech dáno už v momentu, kdy byl zveřejněn coby oficiální program kultury v Sovětském svazu. To, že vágní formulace Ždanovova pro slovu připouští rozporuplné interpretace, a že tudíž jeho praktické uplatnění mělo v následujících 50 letech množství svérázných podob, je mimo rámec tohoto příspěvku. Naproti tomu normativní význam pojmu avantgardy byl a zůstal lhavým a mnohoznačným. Ždanov ve svém zmiňovaném projevu označuje sovětskou literaturu, která se nejvíce blíží kritériím socialistického realismu, za jedinou avantgardní ideovou literaturu. Uvážíme-li, že tomuto prohlášení bezprostředně předcházelo několik let, kdy moc systematicky likvidovala uměleckou avantgardu, ambivalence pojmu avantgardy se stává očividně. Ždanov svým způsobem jeho užití evidentně odkazuje na suprematisty, futuristy či konstruktivisty, spíše se jedná o aplikaci politického pojmu avantgardy na kulturní sféru, co by jednu z mnoha oblastí celkové přestavby života v Sovětském svazu pod taktovkou VKSB. I přesto ale někteří představitelé evropských avantgardních skupin, včetně řady osobností české kultury, Taigenese, uvažovali bezprostředně po sjezdu o možnosti propojení programu socialistického realismu a svého vlastního chápání avantgardy. O 5 let později, roku 1939, vychází v americkém časopise trockistického zaměření Partisan Review stať Klementa Greenberga Avantgarda a klíč, která ostře vymezuje pojem avantgardy právě v protikladu k socialistickému realismu. Greenberg zde formuluje koncepci dvou kultur existujících zároveň v jedné společnosti. Elitní avantgardní kultury usilující o inovaci a experiment a kultury kýče, co by náhražkové, formulkovité produkce pro široké masy, určené ke snadné konzumaci. Tato distinkce by mohla vzdáleně připomínat pojetí dvou kultur v sovětské historiografii, která rozlišuje v každé společenské formaci progresivní a reakční kulturu, a to na základě společenských sil, jejich zájmy kulturní produkty odráží. Oproti tomuto dělení se ale Greenbergovo rozlišení vyznačuje zaujetím striktně formálního hlediska. Greenberg spatřuje progresivní charakter umění primárně ve formální inovaci a vyvozuje z toho zásadní závěry pro své chápání avantgardního umění. Úkolem avantgardy je reflexe a problematizace techniky umělecké tvorby. Toto pojetí vyžaduje, aby avantgardní umělec opustil jakoukoliv představu sociální funkce umění. Obsahem tvorby se podle Greenberga v avantgardě stává umění samo. Je to tedy svou podstatou umění pro umění. Jehož logický vývoj nutně směřuje k abstrakci. Kýč naproti tomu usiluje v prvé řadě o neproblematické a nereflektované zprostředkování obsahu. Zatímco avantgardní umělecké dílo poutá pozornost diváka k postupům, jež vedou ke specifickým účinkům, v případě kýče má být divák unášen efektem uměleckého díla, aniž by si uvědomoval, jak tohoto efektu bylo dosaženo. Ukázkovou podobou kýče
který nám poskytuje zážitek z rozpoznávání již známého a zároveň tím zabraňuje reflexi způsobu zobrazení, je pro Greenberga realistická, iluzivní malba. Bez nějakého hlubšího vhledu do teorie socialistického realismu Greenberg vidí jeho podstatu právě v tomto masově přijatelném veristickém zobrazení a na základě toho jej odsuzuje jako klíč. Greenbergův text měl nemalý historický vliv díky vůdčí pozici, kterou v poválečném vývoji vizuálního umění na západě zaujala americká muzea a galerie. Tato hegemonie amerického uměleckého provozu ovšem byla připravována již před druhou světovou válkou díky aktivitám osobností, jako byl Alfred J. Barr, první ředitel muzea moderního umění v New Yorku, založeného roku 1929. Barr se aktivně věnoval sbírání aktuální tvorby evropských umělců, navštívil i Sovětský svaz, ve svých textech o moderních uměleckých směrech ale téměř nikdy nepoužil pojem avantgarda. Toto slovo mělo v předválečném americkém kulturním prostředí špatný zvuk kvůli asociaci se sociálně angažovanou a po formální stránce antimodernistickou tvorbou spojenou s komunistickou agendou. Zásadní zlom ve způsobu jeho užití znamenal právě zmíněný Greenbergův článek. Greenbergovi se podařilo vyjmout pojem avantgardy z jeho politických konotací a tím uchránit americký galerijní systém před nebezpečím komunismu. V konvencích muzeální prezentace dějin moderního umění, jež se ustavily v americkém prostředí v polovině 20. století, dominuje bárovsko-greenbergovská vývojová linie, podle níž moderní umění nevyhnutelně směřuje ke stále větší abstrakci prostřednictvím sebekritiky jednotlivých médií. Dokonce i ruské avantgardy jsou navzdory původním politickým ambicím hladce zařazeny do této linie, a to jako jedna z fází přechodu mezi kubismem a geometrickou abstrakcí. Socialistický realismus je naproti tomu chápán jako násilné narušení inherentní vývojové tendence moderního umění, jako forma kýče, kterou totalitární politická moc vnutila umělcům co by jediný přípustný projev. Není nutné dodávat, že tato koncepce našla vstřícnou odezvu jak u představitelů neoficiální kultury v zemích východního bloku, tak v reinterpretaci výkladu dějin umění 20. století po pádu režimu reálného socialismu. V této perspektivě je avantgarda interpretována jako radikálnější součást modernismu, to jest autonomního umění zaměřeného na formální experiment a sebekritiku média, která sice jednu dobu nebezpečně koketovala s politickou levicí, ale ve své podstatě je nevinnou disciplínou, jež usiluje o omezený pokrok v mezích své expertní sféry. Antipodem avantgardy je pak socialistický realismus jako pseudokultura naoktrojovaná totalitním režimem, vyznačující se povinným užitím realistického klíče a zhoravou cenou politizace. Provokativním narušením tohoto pojetí vztahu avantgardy a socialistického realismu se stala kniha Borise Groise Gesamtkunstwerk Stalin, když si výslovně klade za cíl zpochybnit tezi o údajné nevinnosti ruské avantgardy. Německy kniha vyšla v roce 1988, poměrně záhy následovaly anglický a ruský překlad. Český překlad se objevil pouhých 22 let od prvního vydání. Kritický Osten Gesamtkunstwerku původně primárně měřil na mýty sovětské nonkonformistické kultury a na dominující interpretaci odkazu ruské avantgardy v západní historiografii. Kniha ale zůstává i s časovým odstupem nadále aktuální jako polemika s výkladem dějin umění 20. století, který se mezitím etabloval v zemi bývalého východního bloku. Grois charakterizuje jako výchozí intenci ruské avantgardy touhu ukončit pokrok a nastolit novou posthistorickou éru. Umělec se v tomto pojetí stává demiurgem nové skutečnosti. Malevič, co by zakladatelská postava ruské avantgardy, vyznačuje symbolický nulový bod svým černým čtvercem a v projektu suprematismu usiluje o přeměnu člověka skrze působení umění na podvědomé rovině.
Výsledkem má být nový člověk, který na sobě již nenese tíhu předešlých dějin civilizace. Nevinné bílé lidstvo, jak to nazývá Malevič. V podobném duchu Grois interpretuje funkci takzvaného zaumného jazyka z futuristy Vladimíra Chlebníkova. Po revoluční fázi se transformační úsilí ruské avantgardy přesouvá spíše na praktickou rovinu každodenního života. Konstruktivisté a produktivisté uskutečňují svůj umělecký projekt formování nového člověka paralelně s technologickou obnovou země a proměnou politické organizace. Podle Groise jsou ruští avantgardisté zpočátku přesvědčení o své vůdčí úloze v procesu revoluční přeměny sovětské skutečnosti a chápou bolševiky pouze jako nástroj realizace svých cílů. Politická moc ovšem od avantgardy projekt uměleckého přetvoření života postupně přebírá. Jako příklad toho, jak umělecká avantgarda postupně ztrácí půdu pod nohami, Grois uvádí užití fotografického materiálu z masmédií v konstruktivistické kolážové tvorbě. To, s čím zde umělci pracují jako s objektivním záznamem reality, je ve skutečnosti i zfalšovaný obraz prefabrikovaný aparátem stranické propagandy. Demiurgickou úlohu avantgardního umělce si nakonec pro sebe vyhrazuje stalinská politická moc, která postupně likviduje uměleckou avantgardu jako nežádoucího konkurenta působícího na stejném polu. Místo ní upřednostňuje servilní umění, které propůjčuje techniky realistického zobrazení stranickému vedení jako efektivní prostředek vytváření masové iluze. Grois tedy nestaví avantgardu a socialistický realismus proti sobě, nýbrž klade důraz na jejich vnitřní kontinuitu, která tkví v tom, že oba přístupy chtějí odstranit distanci mezi uměním a životem. Jak by ovšem mělo být zřejmé z tohoto stručného shrnutí, Grois nepovažuje za pravého nástupce avantgardy socialistický realismus jako umělecký směr, nýbrž samotnou sovětskou totalitární politickou moc a Stalina, co by její zosobní. Je to právě Stalin, kdo si na sebe bere roli demiurga nového světa, zatímco spisovatelé, výtvarníci, architekti či filmoví tvůrci socialistického realismu jsou pouhými nádejníky podílejícími se dílčím způsobem na realizaci jeho totálního uměleckého díla. Jak je vidět, Greenbergovo a Grosovo užití pojmu avantgardy spolu mají sotva něco společného. Reflexe postupů autonomního umění na jedné straně a snaha o totální přetvoření skutečnosti na straně druhé. V rozmanitosti faktických avantgardních směrů meziválečné éry se ale tyto dvě funkce mnohdy doplňují. Pro příklady nemusíme chodit daleko. Třeba Taibe se domníval, že umění dokáže adekvátně plnit svou emancipační funkci pouze tehdy, pokud zůstane autonomní neboli čisté a bude působit na smysly člověka svými specifickými postupy. Jedním z klíčových rysů avantgardy v pojetí Petra Birgera, třetího teoretika, kterým se zde chci zabývat, je právě dialektické napětí mezi autonomní umění a úsilím o splynutí s životní praxí. Petr Birger publikoval svou teorii avantgardy německy v roce 1974. Anglický překlad knihy vyšel o 10 let později. Kniha se stala jedním z klíčových teoretických zdrojů uměleckého směru institucionální kritiky a zároveň terčem pronikavých polemických reakcí. Birger považuje za ústřední rys avantgard první poloviny 20. století konstruktivismus, dada, surrealismus, snahu o negaci autonomie umění, kterou chápe jako buržoázní společenskou kategorii. Zatímco ve starších společenských formách bylo podle něj umění vždy nějakým způsobem spojeno s kolektivně prožívanou životní praxí, v měšťanské společnosti se v důsledku individualizace způsobu produkce, recepce i účelu použití etabluje jako autonomní sféra oddělená od životní praxe. Vrcholu tato autonomie dosahuje v estetismu či l'art pour l'art, kdy se umění stává svým vlastním obsahem. Rozporuplný společenský dopad autonomního umění Birger vykládá pomocí markusovské kategorie afirmativní kultury.
Autonomní umění sice kritizuje stávající systém společenské organizace tím, že nastínuje obraz lepšího řádu, avšak v důsledku toho, že tento ideální řád uskutečňuje ve formě fikce, zároveň oslabuje tlak na reálnou změnu sociálního uspořádání. Avantgarda naproti tomu usiluje o aktivní účast umění na přetváření společnosti. Proto neguje autonomní status umění a usiluje o jeho opětovné splynutí s životní praxí. Co je však podstatné? Avantgarda se nechce spojit se stávající nespravedlivou životní praxí, nýbrž s její novou podobou, již sama na stolu. Díky tomuto aspektu avantgarda zůstává do určité míry poplatná estetismu, vůči němuž se na první pohled vymezuje. Estetismus se distancuje od života opovrhované měšťácké společnosti a v této distanci vynalézá nové formy, jimiž kritizuje existující uspořádání, aniž by je měnil. Avantgarda se pak ujímá těchto výdobytků formální emancipace a rozvíjí je do podoby nástrojů faktické proměny životní praxe. Historické selhání avantgardního úsilí Birger spojuje se dvěma základními jevy. Jednak je to extrémní rozpínavost institucionálního systému autonomního umění, který dokáže pohltit a uzavřít do sféry bezděčně oddělené od života společnosti i ty avantgardní postupy, jež byly původně zaměřeny na zrušení hranice mezi uměním a životem. Tímto směrem míří Birgerova kritika poválečných neoavantgard. Druhým aspektem krachu avantgardy je falešné uskutečnění jejich cílů zábavným průmyslem. Masová kultura, reklama i sdělovací prostředky orientované primárně na zábavu dosahují totální estetizace každodenní životní praxe v míře, u níž mohli konstruktivisté či surrealisté jenom snít. Tato forma uměleckého přetvoření života ovšem není spojena s emancipací a nastolením nového lepšího řádu, nýbrž s konzervací a legitimizací kapitalistického společenského uspořádání, jehož estetická kritika se tak stává zhola nemožnou. Birger tváří v tvář tomuto karikaturnímu vyústění avantgardních ideálů dochází k uznání nutnosti zachovat určitý odstup mezi uměním a životem. Má-li si umění udržet schopnost kritizovat životní praxi, nesmí pohltit ani jí být pohlceno, což je v posledku totéž. Asi nebude velkým zkreslením, když označíme Groysovo Gesamtkunstwerk, tedy přetvoření života v Sovětském svazu do podoby jakéhosi totálního uměleckého díla, za specifickou variantu estetizace života kulturním průmyslem, o kterém mluví Birger v souvislosti se západními společnostmi. Životní prostor je v obou případech naprosto prosycen tvory kreativních pracovníků, jež slouží k tomu, aby prezentovali ten či onen vládnoucí model organizace společnosti jakožto nutně vyplývající z reality samy. Vlastně sama realita je zde umělecky prefabrikována. Zatímco ale Grois považuje stalinskou vládu za naplnění skutečných, byť implicitních intencí avantgardy, Birger v souvislosti s estetizací života kulturním průmyslem hovoří o falešném uskutečnění avantgardních cílů. Domnívám se, že tento rozdíl vyjadřuje posun důrazu mezi dvěma stránkami avantgardní snahy o přetvoření života. Jestliže pro Groise na prvním místě stojí totalitní charakter této snahy, Birger přisuzuje větší význam její kritické rovině. Příklad estetizace života kulturním průmyslem, potažmo socialistickým realismem, ukazuje, že konečné naplnění první stránky avantgardy zároveň znamená debatu té druhé. Má-li avantgarda zůstat věrná svému projektu kritiky stávajících společenských podmínek a vytváření lepšího světa, nesmí podlehnout iluzi, že se jí podařilo uvést svůj projekt do života. Jaké důsledky z těchto úvah vyplývají pro posouzení dnešního stavu historického odkazu různých avantgardních směrů na jedné straně a socialistického realismu na straně druhé? Napadá mě lákavá i paradoxní varianta. Ve chvíli, kdy se subverzivní strategie avantgard stávají běžnými postupy zábavního průmyslu a politické propagandy,
nám právě odkaz totalitárního umění stalinské éry umožňuje zaujmout potřebný odstup, abychom mohli kritizovat dnešní umělecky prefabrikovanou realitu. Mohlo by tomu tak být proto, že na rozdíl od sovětské éry dnes už socialistický realismus není všudy přítomným a všeurčujícím rámcem životní praxe. V kontrastu k jeho někdejší nerozlišitelnosti od každodenní skutečnosti, z časového odstupu je diskrepance mezi běžným životem v podmínkách stalinismu či reálného socialismu a jeho oficiální uměleckou reprezentací do očí vidící. Nemůže nám konfrontace s odkazem socialistického realismu něco říci i o tom způsobu estetizace reality, který dnes determinuje naše životy? Vezměme si dva příklady. Prvním je pojetí předvolební kampaně, které z velké míry stálo za neočekávaným vyhouknutím Karla Schwarzenberga mezi favority při nedávných prezidentských volbách. Klíčovým prvkem této kampaně, pomineme-li kříšení étosu nepolitické politiky pro tzv. Slušné lidi, bylo parafrázování vizuálního stylu punku. Nejde jen o explicitní odkazy jako růžové číro, Sichr Hajicky nebo heslo Karel for prezident, ale i o grafickou stylizaci a práci s písmem, kombinace různých fontů, imitace výstřižků novin a tak dále. Snadno zde rozpoznáme odkaz na vizualitu obalu desek Sex Pistol z ruky Jamieho Ryana, který zase vycházel z postupů situacionistické internacionály, jednoho z posledních avantgardních hnutí, jež bralo cíl uskutečnění a zrušení umění v životní praxi vážně. Díky využití dávno pohlcených popkulturou postupů radikální avantgardy se tvůrcům kampaně podařilo vytvořit působivé simulakrum Karla, co by punkového politika, reprezentanta emancipovaných a nonkonformních vrstev společnosti. Obraz, který je v očividném rozporu s faktickým konzervativním zaměřením stávajícího ministra zahraničí a předsedy ultrapravicové strany TOP 09. Postavme si proti tomu libovolný oficiální portrét či plakát zobrazující Stalina jako milovaného vůdce, vzývaného všemi národy Svazu sovětských socialistických republik i světovým proletariátem. Dnes na takové obrazy reagujeme se směsí pobavení a úděsu. Zdá se nám nepochopitelné, že kult osobnosti mohl někdy fungovat, že někdo mohl někdy věřit záměně takto okaté manipulace za realitu. Dnes již pro nás tyto obrazy nefungují jako konstrukce chápání skutečnosti, ale jako doklad o neuvěřitelném masovém poblouznění. Průměrný liberálně smýšlející, vysokoškolsky vzdělaný představitel střední třídy se jim snadno vysměje a pak jde k volebním urnám hodit hlas Karlovi, zmanipulován mediálním obrazem, jehož lživost snad nemohla být nápadnější. Jak je to možné? Když se nám nyní zdá tak absurdní vidět ve Stalinovi dobrotivého otce národu, jak jsme mohli uvěřit, že Schwarzenberg je pankáč? To je otázka, kterou nám klade odkaz socialistického realismu, jako již nefunkčního způsobu estetizace skutečnosti tváří v tvář stále efektivnímu zneužívání odkazu avantgard dnešní masovou kulturou a propagandou. Děkuji za pozornost.